Hledáte dlouhodobé bydlení pro svou rodinu nebo ubytování pro firemní zaměstnance? V oblíbené brněnské čtvrti Žabovřesky se na Klidné ulici nachází rodinný dům k pronájmu. Do domu vstoupíme přes verandu a zádveří. Na něj navazuje kuchyně vybavená jednoduchou kuchyňskou linkou. Linka zahrnuje elektrickou varnou desku, kuchyňský dřez a pracovní plochu pro zpracování potravin. Jídlo si vychutnáte u společného stolu. Kuchyň je propojena s obývacím pokojem. Pokoj je vybaven pěknými kousky historického nábytku, televizí s kabelovým signálem a rozkládací pohovkou. Po schodišti se dostaneme do velké ložnice se šatními skříněmi, pracovním stolem a dvěma postelemi. Vedle ložnice se nachází dětský pokoj s úložnými prostory a skříní. Nová koupelna je vybavena vším potřebným. Ke komfortu přispívá veliký topný žebřík, otevíratelné okno, moderní sprcha a vana. Tak co tomu říkáte? Zavolejte a přijďte se podívat.